má přijít ta chvíle, kdy má být poprvé. Přišla chvíle, kdy se má poprvé ženit a vdávat podruhé. Sňatková podvodnice Jiřina se pokouší Pepu obelstít a vzít si v jeden den druhého muže. Jediný, kdo to ví, je kastelán Karel, který je bohužel němý a pouze brouze. Karel se zoufale pokouší sdělit Pepovi, že Jiřina je podvodnice. Povídej a nepřeháněj, povídej a nepřeháněj, povídej. To není pravda, tomu nevěřím. Nevěřím, já slovo zopakuj mi ještě jednou. Poslední tvoje slovo, říkej rychle. Vrátil se mi hlas, to není možné. Ale v tu chvíli se hlas kastelánovi znovu ztratil. Pepa si bohužel myslí, že se mu kastelán snažil naznačit, že mu Jiřina koupila hezký dárek, Škodu Octavii. Tak to jsem nečekal od tebe, baby. Škodovku pro mě projedem spolu. Jak jde vedle něj líně Jiřina ta ukrutná svině. Pepo, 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 je s tebou konec. Jiřinu si před 20 hodinami vzal jistý a pones. Pepo, ano? Musím se ti s něčím svěřit. Jsem ještě stále pana. Nevadí ti to? Ale proč by mi to mělo vadit? Ať si pana nebo ryba, mě to nevadí. Ať si pana nebo ryba, mě to nevadí. Tak to jsem moc ráda. Můj pán mi snad teďka vyjde. Já ho požebračím. Já ho požebračím. Já ho požebračím. Já jsem tě slyšel. Co jsi slyšel? Ty máš pořád nějaký slyšení, prosím tě. Musíme zajít tomu doktorovi. A tady příběh pozastavím. Pokusme se podívat, co se děje v Pepově mozku. Hormony vzrušení střídá démon vztek. Teď Jiřko bude do breku. Pepu posednul démon vzteku. Jiřino, 2 hodiny jsou přečteny. On je snad poslední. Jiřino, je s tebou amen. Já jsem dneska chtěla jsem mu otevřít dvířka, ale už mu neotevřu. On je asi nemocný, já ho musím vylečit. A čím ho vylečit? A v tu chvíli Karel konečně promluvil a na nádvoří se snesla andělská árie Kastelán. Já přicházím, On přichází, abych se podíval, co se děje na mém hradě, takhle nad ránem. Chtěl bych zamknout vstupní bránu. Nemám klíče a ona nemá plánu. Zamknu banánem, jo, zamknu banánem. Zamkni to banánem! Já zamknu to banánem. Zamkni to banánem!
sakru hodně nad ránem. Karlo, co máš obřad? Musíš nás rychle odnout. Zbývá několik minut. Co jsme si dohodli? Co jsme si to dohodli? Kolik si dostal? Dostal si dost peněz? Dost. Tak nás rychle oddej, prosím. Jiřina netušila, že banán v Karlově ruce je výbušný. Co to držíš v té ruce, prosím? Utíchni do zákristie a připrav Pepu. Ale nestačila nikam utéct. Tu chvíli banán explodoval. A oba prolhanci už zaspívali pouze své poslední noty. Jsem roztrhaná. Je roztrhaná. Na zlobku si Je kde má roztrhaná. pravé prso. Jejda, vysí někde uzdi. To je strašný pohled, kde mám levé prso. Nikde na nádvoří nemám nohy, nemám ruce. Chci mít jenom banán Ruce nemám, ruce nemám, prsa nemám, prsa letí přes zájezdění. Já převázovala jsem všechny kočky a teď jsem na srsti. Jezino, promiň. Nech to být. Dámy a páni, nech nás učitovat. Igor Chmela, Michal Sukánek, Ondra Sokol. Jakub Novák a Marian Čurko.